Milé divačky a milí diváci, děkujeme, že se díváte na Blue TV a Pavla Sehnala, dobrý den. Dobrý den divákům. Víte, co se děje na Ústavním soudu? No já vidím kroky, které podniká náš pan prezident Petr Pavel a kroutím nad tím hlavou a říkám, snad pan prezident by měl věnovat více pozornosti, více si uvědomovat složitost a zodpovědnost při obsazování pozic soudců Ústavního soudu. Narážíte na to, že Roberta Fremra nominoval, Senát ho schválil, ale teď došlo k tomu, že pan Robert Fremr odstoupil. O čem to podle vás svědčí? Já to řeknu takhle, ústavních soudců je v podstatě málo, 15 lidí celé České republiky, kde máme kolem 30 tisíc lidí s právním vzděláním. A pro mě ty ústavní soudci musí být zárukou toho, že jsou to lidé odborně zdatní a současně musí být zárukou toho morálního kreditu. A pokud pan prezident v tomto smyslu, já řeknu, pochybil a chce do ústavního soudu dát zase lidi, kteří byli silně propojeni s tím bývalým komunistickým režimem, tak to není správná volba. Já vím, že možná 20% diváků byli nebo jsou sympatizanty komunistické strany, ale těch 80% diváků už nechce být spojováno s touto dobou a chtějí, aby ty lidé, kteří o nás budou rozhodovat, což jsou ústavní soudci, tak aby to byli lidé, kteří už s tím bývalým režimem nemají nic společného. Proč? Dobře, to je ústavní soud, to je vrchol té státnosti. Možná pro občany bychom si uvědomili všichni tu vážnost toho ústavního soudu. To je nejvyšší soud, který vlastně rozhoduje o tom, jestli ty zákony, které nám páni poslanci a senátoři přijali, tak jestli ty zákony budou platit nebo nebudou. To je ta poslední záchrana té svobody a demokracie, kdy ten zákon, který je třeba z důvodu té špatné vůle politiků nasměrová nějakým směrem, tak ten ústavní soud je schopný dát ten palec dolů a říct stop, tento zákon nebude platit. Takže proto by tam měly být lidé zkušení. A teď teda ta pravidla jsou o tom, že lze obsazovat pouze lidi s právním vzděláním a já bych tam ještě se přimluvil za to určitou liberálnost v tom přístupu při výběru těch soudců. A ta liberálnost je o tom, aby to nebylo o tom, že ten soudce si to vyseděl, že teda seděl na nějakém obvodním soudě, městském soudě a tak dále. Postupně si tu pozici vyseděl, aby tam prostě nebyli lidé jenom z jedné strany té barikády. Ať jsou tam teda i ty lidé s právním vzděláním, kteří pracovali nebo pracují v tom soukromém sektoru, to znamená advokáti, kteří znají potřeby těch firm, aby tam při tom rozhodování o tom, jestli ten zákon, to nemusí být zrovna zákon, bych řekl, o rodině a takové, je tam i spousta zákonů, který se vztahuje k té obchodní praxi, komerční praxi těch firm, tak ať jsou tam spravedlivě zastoupení obě strany těch lidí, ty, kteří seděli v tom soudcovském taláru celý život, ale i ty, kteří s nima na druhé straně té barikády bojovali a snažili se přesvědčit toho soudce, že ten výklad práva má být v tomto smyslu jiný. Robert Fremr odstoupil sám a nebyl jediným člověkem, který měl být na ústavním soudu a byl v komunistické straně. Proč vám to vadí zrovna u něho? To bych takhle neřekl, že by... Tak vám vadí ty rozsudky, které měl... velmi diskutabilní. Tak on odsuzoval lidi, kteří se nějakým způsobem prořešili proti tehdy platným zákonům, který utužovali komunistický režim, takže já si myslím, tady spatřu ten nedostatek té morální kázně, kterou bych od těch ústavních soudců požadoval. Já si myslím skutečně, ten ústavní soudce má-li střežit tu svobodu a demokracii pro všechny, má-li střežit tu ústavu ve smyslu tomu, že teda ta naše lidská občanská práva ústavě zakotvená, že nejsou těmi politiky nějak překrucovaná, tak tam nemůže být člověk, který o tom bude rozhodovat, který předtím se tomu režimu dobrovolně podřizoval a byl jeho sluhou. Takže já bych řekl, ano, trvejme na tom, ať pan prezident v tomto smyslu respektuje, že je většinovým prezidentem a že teda je potřeba, aby respektoval ten zájem většiny a ta většina si přeje, aby tito lidé s touto komunistickou minulostí, aby v ústavním soudu nezasedali. Nemáte problém s tím, že sám pan prezident byl členem komunistické strany? Ano, ten problém mám a tak jsem pana prezidenta Petra Pavla nevolil. Volil jsem jiné kandidáty, ty, kteří přicházeli z řad jaksi soukromých podnikatelů. No to bylo v tom prvním kole, v druhém kole, když proti sobě stáli pan Pavel a pan Babiš. Netlačím, koho jste volil, ale... Ale vyhnul jsem se volbám. Možná se tady přiznám před občany, nechtěl jsem volit ani jednou komunistu, takže jsem k těm volbám nešel. Myslíte si, že selhal pan prezident tím, že ho vůbec navrhl a neselhali náhodou lidé v jeho okolí, třeba pan Kysela, právník, který mu ta jména navrhoval? Opravdu chcete toho černého Petra nechat v ruce pana prezidenta? Prezident tu kompetenci má
a on si musí uspůsobit celý ten proces tak, aby to jeho rozhodnutí bylo správné. Jestli pověří kohokoliv ze svých poradců, tak nech tak, jak si udělá, ale z tohoto pohledu prostě on je tím, kdo vůči nám, občanům, musí být garantem toho, že ten proces výběru byl takto zodpovědný a v tomto případě, jak říkám, pan prezident neobstál. Doufejme, věřme tomu, že tohleto jeho první pochybení se už nebude opakovat a že při těch dalších rozhodnutích, které ho čekají, a prezident skutečně podepisuje desítky zákonů, dělá desítky rozhodnutí, není to jenom loutka, která klade věnce, tak věřím tomu, že při těch dalších jeho rozhodnutích a dalších podpisech bude poučen z této kauzy a bude si více dbát toho, aby teda skutečně ten názor veřejnosti, tak jak je dneska většinový názor vnímám, aby ho respektoval. Říkáte první pochybení, tak jsem zvědavá, jaký čin pana prezidenta budete charakterizovat jako druhé, třetí a další pochybení. Ale zpátky k panu prezidentovi. Ten si prý svoje členství v KSČ odčinil prací po revoluci, mimo jiné ve strukturách NATO a tak dále. Souhlasíte s tím, že měl šanci za ty desítky let po revoluci to své jméno očistit a pro zemi dobře pracovat? Tady skutečně lze úplně těžko tvrdit, že každý, kdo byl člen komunistické strany, že to je navždy špatný člověk a že už s ním nelze spolupracovat, protože těch členů komunistické strany byly statisíce. Takže já si myslím, že tady je potřeba asi skutečně trošku přivřít oči a říct to, ale samozřejmě pokud to byly ty největší hvězdy, ty největší představitelé toho komunistického režimu, který pak na straně druhé způsobili útlak těm ostatním občanům, tak tam je potřeba asi dát tu čáru. Pokud to byl prostě nějaký běžný řadový komunista, který někde ve své továrně se stal komunistou, protože viděl vidinu, že mu přidali pár tisíc korun, tehdy možná 100 korun platu, tak to dělal v zájmu, to chtěl lépe zabezpečit svoji rodinu a viděl, že teď trošku narážím na mýho tatínka, který se vyučil v ČKD Dukla jako strojní zámečník, protože mu nebylo dopřáno, aby se vzdělával, protože můj dědeček, tatínka, tatínek, byl živnostník, takže měl zakázáno studovat, no a zůstal v té továrně celých 50 let. A vždycky ho přišli ty komunisti a ty ho přeskočili a tatínek nikdy do té komunistické strany nevstoupil, prostě nezradil jakoby ten sám sebe prostě a říkal, ne, prostě já tam nestoupím i za tu cenu, že teda nebudu povýšen. A byli jiní, kteří prostě se upsali a byli povýšeni a tatínek dál zůstal tím odborníkem ve smyslu, že měl starosti technickou kontrolu a ty ČKD tehdy vyráběla různé kotle a tlakové nádrže, jak můj tatínek to kontroloval, prostě dělal zodpovědně svoji práci, ale nikdy se nestal komunistou. Myslíte si, že to byla kampaň proti panu Fremrovi, že to někdo jako účelově na něho vytáhl? Nepřijde vám zvláštní, že řada informací se objevila až poté, co vlastně byl schvalován v Senátu? Tak o tomhle, paní redaktorko, tady často si povídáme, vlastně dá se tvrdit, v politice není nic náhoda. To, že se nějaká kauza objeví pár dní před volbami nebo během voleb, takže vždycky každý reprezentant, který zrovna má funkci, tak má proti sobě několik soupeřů, kteří připravují si to střelivo, to politické střelivo, aby ho zasáhli a hledají k tomu ten okamžik, který bude veřejností nejsnadněji vnímán. Takže, takže to bylo střelivo na pana prezidenta? Já myslím, že někdo možná měl zájem to takhle zveličit a upravit a podobně, ale prostě konec konců toho si každý politik musí být vědom prostě a to, o to by měl být zodpovědnějším politikem, aby teda tam, kde je jakási míra, bych řekl, rozpačitosti, tak aby vlastně ten politik řekl stop. Tady by už to nemělo být prostě překročena ta hranice té politické senzitivity. Prostě. Takže v tomto případě pan prezident měl jednoznačně ten návrh odmítnout a říct tam jiného kandidáta. Konkrétní dotaz. Pan Fremr nikdy neměl být navržen na ústavního soudce, ano, ne? Ne, neměl. A myslíte si, že to nebyla náhoda a že celá ta akce byla kampaň namířená proti panu prezidentu Pavlovi? Tohle by se mi těžko tvrdilo, ale myslím si, že pan prezident měl být pozornější při té volbě a jak říkám občanům, věřme tomu, že pan prezident se z této chyby poučí, protože asi nejsme proto, abychom znovu tady dělali nějaké nové prezidentské volby. Máme nějakého prezidenta, snažíme se ho svými názory, svými příspěvky, snažíme se ho udržet v té rovině, aby to byl zodpovědný politik, který prostě se nenechá úplně dostrkat do nějakých řešení, které by pro nás občany bylo nezajímavé, nekomfortní řešení. Takže pane prezidente, buďte dobrým prezidentem. Děkuji vám za rozhovor a nashledanou. Děkuji vám a krásný den divákům.